Hezký den, vítám vás u prvních říjnových zpráv z našeho města. Aktuálním tématem číslo jedna je především pro obyvatele Nové Horky zrušení prodejny se smíšeným zbožím. Ta je od konce září uzavřena a obyvatelé odlehlé části Studénky jsou tak odkázáni na obchody v okolních obcích. Jednota Nová Horka byla pro necelých 300 obyvatel této části otevřena 6 dní v týdnu po několik let. Nyní je ale všechno jinak. Kvůli trvalé ekonomické ztrátě musela být prodejna zcela uzavřena. Její provoz už nemohl být dál dotován a došlo tak k radikálnímu řešení ze strany vedení společnosti. U prodejny, u kterých máme jistotu nebo naději pro dobrý ekonomický výsledek, tak ty prodejny rozšiřujeme, modernizujeme, ale prodejny, které v podstatě nám neskýtají záruku na vracení finančních prostředků, ty bohužel musíme uzavřít. My jsme ji dlouhodobě nesli z našich zisků, z jiných činností, ovšem ty se do určité míry vyčerpaly a my už si nemůžeme dovolit sami táhnout ztrátu této prodejny. Ta obchodní síť je tady taková, jaká je. Centrum je vybaveno velice dobře, okrajové části už méně, prostě protože v souhrnu ta kupní síla je omezená a ty obchodní řetězce, respektive obchodníci, v našem případě Jednota, si to prostě musí počítat. Obyvatelé Nové Horky tak musí nakupovat v centru Studénky nebo přilehlých obcích, jako například v Albrechtičkách. To může být především pro starší občany nebo klienty domova pro osoby se zdravotním postižením problém, protože vzdálenost a dostupnost k jiným prodejnám není pro některé z nich lehce dosažitelná. Já pracuji v zámku Nová Horka a my s našimi klienty jsme ten obchod hodně využívali. Další obchod je daleko, je v Albrechtičkách a v Nové Horce si myslím, jsou i starší lidé, kteří ten obchod využívali. Já si myslím, že to zavírat neměli, protože tu v té kolonii bývají všechno staří lidé, kteří tu chodili opravdu nakupovat. Pro nás vlastně mladé je to takové, že my si vlastně dojedeme všude, kde potřebujeme, ale pro ty starší občany si myslím, že to není tak dobré, že tady není v takové obci vlastně žádný obchod. Já si myslím, že to je něco hrozného, protože ti staří lidé, kde mají pro ten chleba, pro ten nákup, že dopadne to tak s obchodem, že to tam roztřískají, děcka rozbijou a to schátrá. Město Studénka i družstvo momentálně jednají o dalším využití prodejny a samotné budovy. Variant je několik. Jednou z nich je prodej objektu městu nebo podnikatelům, kteří by případný prodej smíšeného zboží v Nové Horce opět obnovili. Touto možností se aktuálně zabývá město Studénka i Jednota, ale vzhledem k nejasnému postoji vlastníka rada města nákup objektu nedoporučila. Objekt patří našemu spotřebnímu družstvu Jednota. Osobně jsem už jednal s panem Honuskem, s panem starostou města Studénky o tom, abychom hledali řešení pro tento objekt a pro poskytované služby. A my jsme připraveni mluvit se zástupci města Studénky i se zástupci Nové Horky o tom, jakým způsobem dál pokračovat ve službách. Ověřují se možnosti prodeje potravin nebo nějakých základních potřeb na trošku jiném místě. Ověřují se další alternativy, pokud by k tomu prodeji ze strany Jednoty skutečně došlo. Já osobně si myslím, že oni se o to budou snažit. Budoucnost obchodu v Nové Horce je prozatím nejasná. Jednání budou pokračovat i v následujících měsících, ale na konečné rozhodnutí si budeme muset ještě chvíli počkat. V sobotu 28. září ožil desítkami rybářů Pustějovský rybník. Konaly se tam totiž už tradiční rybářské závody. Za vidinou největšího úlovku se sjelo okolo 70 rybářů nejen z blízkého okolí. Soutěž začala v ranních hodinách a pokračovala celé dopoledne. Pro účastníky bylo nachystáno bohaté občerstvení a slunečné počasí jim také hrálo do not. Systém soutěže byl jednoduchý. Vítěz v podstatě je ten, kdo má největší délku ulovených ryb. To znamená, jakákoliv ryba, která se uloví, se změří, zapíše a potom ten, kdo má největší lovnou míru, vlastně, tak ten vyhrává. Rybáři vsázeli na různé návnady. Někdo zvolil žížaly, jiný červy a další zase kukuřici. Ne každý soutěžící měl ale dobrý záběr. Já jsem dneska nechytil, já jsem neměl záběr. Tady kolega má 64 a já mě to nepotáhlo, ale tady kolegové vedle mě chytají. No, největší je míra kapra 1,40. No, to jsem šťastný, že
mezi náma, co jsme tady čtyři, tak jsme chytili já poprvé. Pro vítěze bylo připraveno několik hodnotných cen, většinou rybářské potřeby. Největší úlovek měl nakonec na svědomí Zdeněk Svrčina. Rybářský svaz ze Studenky by rád podobné akce pořádal častěji. Z velké části jsou ale závislí na sponzorech a jejich finanční situace jim to nedovoluje. Každopádně na další závody se můžete těšit zase za rok. Ve čtvrtek 10. října se uskuteční na náměstí Republiky další farmářský trh. Od 8 do 16 hodin budete mít možnost nakoupit čerstvou zeleninu, nebudou chybět oblíbené masné a mléčné výrobky, pečivo, květiny a další pochutiny. 11. října se po menší přestávce otevírá klub Peklo. K dobrému klubu patří i dobrá hudba. Na programu je křest nového CD Dump domácí kapely Below the Mark za podpory Escape from August, ostravských Adreside a speciálního hosta. Rozjezd je ve 20 hodin. Na webových stránkách města můžete najít seznam ztrát a nálezů. V něm jsou mobilní telefony, peněženka nebo jízdní kola. Ověřit si, jestli nalezené věci nepatří vám, můžete v otevírací dobu městského úřadu. Máte rádi svérázný humor Rudy z Ostravy? Pak byste si neměli nechat ujít jeho vystoupení ve Studénce. V pátek 18. října na vás v Dělnickém domě čeká 2 hodiny srandy, písniček a scének. Zkrátka to nejlepší, co od Rudy znáte nebo neznáte. Součástí večera bude také vtipná projekce. Začátek je o 7:30 a vstupenky jsou již v předprodeji. Tak jako každoročně i letos nezapomněl Sbor pro občanské záležitosti města Studénky na životní výročí svých občanů. Slavnostního setkání za přítomnosti vedení města se zúčastnili jubilanti, kteří v letošním roce slaví 70 a 75 let. Na přátelské posezení do Dělnického domu se sešla necelá stovka jubilantů. Celé setkání se neslo ve velmi příjemném duchu. Město reprezentoval starosta a tajemník. Za Sbor pro občanské záležitosti přišla poblahopřát její předsedkyně Magda Hošková. Je mi velkou ctí a nesmírným potěšením, že vás mohu přivítat jménem Sboru pro občanské záležitosti. Po slavnostním přípitku měli možnost jubilanti shlédnout film o stoleté historii sportu a kultury v našem městě. Pak už následovalo hudební blahopřání. Někteří využili volného tanečního parketu, jiní probírali, jak tráví svůj zasloužený odpočinek. Dobře se nám žije, tak jsme se nikdo neměli jak teď. Pak, bez starostí, nikdo nás nepropustí už z důchodu. Prozatím všechno klape, dokud bude zdravý, tak to bude všechno v pořádku. Já se mám výborně, protože když to řeknu, tak přátelé mi to přejí a nepřátelé závidí. Já jsem spokojená, zdraví mi zatím jakž tak slouží, zaklepu to. No ještě teď si přeju jenom, aby i manželovi sloužilo, protože jsme tu sami dva jenom, tak aby jsme hodně dlouho ještě spolu vydrželi. Setkání jubilantů města Studénky se uskutečnilo již po 14. To další je naplánováno na rok 2014. Ani tentokrát nesmí chybět krátký sportovní servis. V úterý 1. října se na hřišti za základní školou Butovická uskutečnil historicky první ročník školního turnaje v brembolu. Toho se kromě žáků z pořádající školy zúčastnili také žáci z základní školy Sjednocení a TGM. Netradiční sport, jehož kořeny sahají do Švédska, se u nás začal hrát už v roce 1990 a zařadil se tak mezi podobné pálkovací hry jako baseball nebo softball. Spálený míč, jak zní český překlad slova brembol, má se jmenovanými sporty společné rysy, ale také odlišnosti, které dělají hru mnohem dynamičtější. Hlavním takovým odlišením od baseballu a softballu, který je docela známý, je to, že hráč, který je na palce, si vlastně sám nahazuje a odpaluje. Takže tady toto je takový největší rozdíl oproti tomu baseballu. O zařazení kolektivní hry ve studéneckých školách v rámci hodin tělesné výchovy a uspořádání turnaje se společně postarali samotní učitelé všech tří škol. Máme to vlastně grantovou akci, takže jsme vlastně chtěli představit tady tento pro nás netradiční sport brandball, který se v českých zemích moc nehraje, a chtěli jsme, aby všechny ty školy, protože mají prostory, mají hřiště, si to mohli vyzkoušet, zahrát a ve svých hodinách tělesné výchovy tady tuhle tu hru mohli s dětskama a s učiteli hrát.
Turnaj byl rozdělen do dvou kategorií, ve kterých si zahráli všichni žáci jednotlivých škol od 6. až po 9. třídy. Konečné pořadí ale nebylo důležité a celá akce probíhala především v seznamovací a přátelské atmosféře. I přesto si však malé ceny odnesli nejúžitečnější hráči a hráčky svých týmů, kteří už se po úspěšném prvním ročníku těší na další. Brembol nám uzavřel zpravodajský týdeník. Vy ale s námi zůstaňte i nadále. Díváte se na Odru, proud informací ze Studénky. Vítám vás u sledování pořadu Host ve studiu. Dnes vedle mě sedí gastroenterolog a internista Pavel Hanzelka. Vítám vás u nás. Dobrý den. Tentokrát si budeme povídat hlavně o liščí tasemnici. Zkuste nám na začátek přiblížit, co to vlastně ta liščí tasemnice je. Tak liščí tasemnice je druh parazita, u nás poměrně vzácný, ale v poslední době se začíná více rozšiřovat, který napadá hlavně lišky, napadá v tom smyslu, že žije v jejich tlustém střevě, tam dokončuje svůj vývojový cyklus a vajíčka této tasemnice se pak vylučují s trusem těchto lišek ven. Tato vajíčka potom můžou kontaminovat, tedy znečistit lesní plody, borůvky, maliny, jahody, které jsou nízké, a když je potom člověk pozbírá, neumyte je jí, anebo nedostatečně tepelně upravené, tak se může potom nakazit těmi vajíčky těch tasemnic. A z těch vajíček se potom vyvine v střevním traktu larva, která potom migruje přes střevní stěnu do různých orgánů a může způsobit onemocnění liščí tasemnicí. Dříve toto onemocnění bývalo v okolních státech známe, třeba v Bavorsku, v Itálii, ve Švýcarsku, ale v posledních letech se začíná více diagnostikovat a šířit i v našich zemích. Když říkáte nedostatečně tepelně upravené, co to znamená? Nakolik teda musí být ta... Tak buď by mělo ty lesní plody být pořádně dobře, opravdu mechanicky umyté teplou vodou, a za takovou dostatečnou teplnou úpravu se považuje aspoň 60 stupňů Celsia. Ale v žádném případě nekonzumovat ty lesní plody za syrová a neumyté. To je největší nebezpečí. Jaké má ta nemoc, když už teď dostanu, jaké má příznaky, jak poznám, že ji mám? Příznaky té choroby jsou rozmanité. Nejčastěji člověk navštíví lékaře s tím, že je unavený, že má bolesti v pravém podžebří, nebo že se zadýchává, nebo dokonce pokud ta tasemnice se usídlí v mozku, tak může mít i nějaké neurologické potíže, bolesti hlavy, nebo třeba poruchy hybnosti končetin. Ale nejčastější je takzvaná jaterní forma, kdy z těch larev v játrech se vyvine boubel, která se potom šíří do okolí, to je takový cystický útvar, něco podobného jako nádor, a může způsobovat zvětšení těch jater, bolesti v játrech, v pravém podžebří, únavu, zvýšené teploty. To je taky případ námi diagnostikovaného pacienta tady z okolí Studénky, který potom skončil na infekci ve fakultní nemocnici v Ostravě v Porubě s touto diagnozou. Jak je tato nemoc vlastně nebezpečná? Co nám způsobuje teda? Nebo jak ta nemoc je největší? Ta nemoc je velice nebezpečná. Ze všech tasemnic bych řekl skoro jedna z nejnebezpečnějších, protože nezůstane jenom u jednoho ložiska. Když ta tasemnice se dostane dovnitř lidského těla, tak postupně zachvátí nebo může zachvátit všechny orgány. Řekl bych, že z té jedné cysty se potom vytvářejí další cysty, může zachvátit celá játra a dál krevní cestou se dostávat až do například mozku, do plic a do jiných orgánů, do kostí například. Takže bez léčby, bez zjištění diagnózy je tahle nemoc prakticky ve 100% smrtelná. Po jaké době se vlastně, když po té konzumaci, po jaké době vlastně zjistí, nebo po jaké době se objeví ty příznaky? Řádově jsou to týdny, někdy až měsíce, a mnohdy taky se na tuto diagnózu nemyslí, takže se na tu diagnózu nepřijde hned ze začátku, ale až později, protože přece jenom pořád je to relativně vzácnější nemoc a lékaři na tuto chorobu často nemyslí. Diagnoza je možná vyšetřením z krve, kdy se zjistí ve speciální laboratoři přítomnost takzvaných protilátek proti této tasemnici. To je specifické vyšetření a tohle nám vlastně tuto diagnozu potvrdí. Jak dlouho, dejme tomu, od toho nakažení ten člověk, když to řeknu, prostě může žít, nebo za jak dlouho to začne vlastně být nebezpečné životu? No, tam záleží na množství, kolik vajíček polknul. Když je jich větší množství, tak jsou to opravdu jenom měsíce, protože ta tasemnice se rychle šíří v těle, takže řadově to můžou být měsíce.
Zkuste říct, jak se to vlastně léčí, tato nemoc? Léčba je s pomocí speciálních antiparazitických nebo antiparazitárních léků a v určitých indikovaných případech se provádí i chirurgická léčba, to znamená odstranění toho ložiska, té semnice, například z jater. Ta léčba je dlouhodobá. A není tak jednoduchá, je to náročná dlouhodobá léčba. A je ta léčba 100% jako, nebo může to třeba... Ve velké většině případů zabere a zničí toho parazita, úplně ho zlikviduje. Odliští ta semnice teďka odbočíme, vypořádáte taky různé přednášky a kurzy, například v knihovně ve Studence. Co máte v této chvíli naplánováno? V této chvíli by měl proběhnout kurz mykoterapie v říjnu a listopadu, to je vlastně o léčivých houbách a jak působí na lidský organismus a jak můžou člověku pomáhat. Mykoterapie to je název pro léčbu s pomocí takzvaných léčivých hub. Zhruba je asi 12 až 14 druhů takových opravdu významných léčivých hub, které můžou pomáhat člověku například v prevenci nádorových chorob nebo jako být spoludoplněk při léčbě nádorového onemocnění, třeba při chemoterapii, při ozařování. Můžou zlepšovat imunitní stav, můžou nám pomáhat od nachlazení, od opakovaných infekcí a celkově můžou zlepšit vlastně náš organismus. Kolik bude mít lekcí ten kurz? Bude mít 3 lekce a účastníci by se tam měli seznámit se základními druhy léčivých hub a jak je správně používat ve svůj prospěch. Poslední otázka, kromě teda těchto kurzů pořádáte ještě nějakou další, nebo plánujete další přednášku v okolí, dejme tomu, nebo tady ve Studence? No, chtěl bych zase naplánovat na příští rok nějaký další kurz, který by byl třeba zaměřený na takzvanou enzymoterapii nebo fytoterapii, rostlinnou terapii, pokud bude zájem. Ode mě to vše v tuto chvíli, já vám děkuji, že jste si našel na nás čas. Děkuji vám taky. No a s vámi diváci se loučím, na viděnou. Nasledanou.